V tomto videu si ukážeme jeden základní příklad. Pokud pochopíte principy, které se tady používají, v podstatě jste pochopili základy dynamiky. Ano, takže ten příklad je velmi důležitý, ale zase, pokud ho zvládnete, pokud to pochopíte, pokud si osvojíte ty postupy, tak máte vybudovaný dobrý základ. Představte si, že máte nějakou raketu, která bude mít hmotnost 100 kg. Ta raketa se pohybuje nahoru se zrychlením A. Řekněme, že A je třeba 5 metrů za sekundu na druhou. A jste na nějaké exotické planetě, která má stejné tíhové zrychlení jako Země. Má G, budeme počítat 10 metrů za sekundu na druhou. Ale není tam žádná atmosféra, nejsou tam žádné odporové síly, které by té raketě bránily v pohybu. Otázka, kterou máme, je, jakou silou působí motor té rakety. Postup je klasický, my už jsme ho několikrát viděli. První, co potřebujete udělat, je zachytit všechny nebo znázornit, identifikovat všechny síly, které tam působí. Samozřejmě bude tam působit tíha té rakety, tíha působí vždycky dolů a současně tam ale musí působit síla toho motoru. Za těch našich zjednodušených podmínek tam žádné další síly pro nás důležité nebudou a my nyní můžeme teda sestavit rovnici z druhého Newtonova zákona. Říkali jsme si, že síly, které mají stejný směr jako zrychlení, počítáme plus, síly, které mají opačný směr, počítáme jako minus. To znamená, máme, že síla motoru minus G se rovná M krát A. No, z téhleté rovnice už samozřejmě není žádný problém vyjádřit sílu motoru. Samozřejmě G je MG. No a provést nějaký výpočet už taky nebude problém. Takže síla toho motoru za této situace by měla být 1500 Newtonů. Dobře, tohle je v podstatě ta nejelementárnější situace, kterou můžete mít. Ovšem, naskýtá se otázka, jaká by ta síla toho motoru musela být, kdyby ta raketa přistávala. To znamená, kdyby ta raketa s tím zrychlením 5 metrů za sekundu na druhou klesala dolů. Postup je samozřejmě naprosto identický, jenom se nám tam otočí znaménka. Ano? To znamená, že nyní ta rovnice bude mít tvar G minus Fm rovná se M krát A. Zase zbytek je v celku elementární algebra. Takže síla motoru je G minus MA, to znamená stokrát 10 minus 5, 500 newtonů. No. Uvědomte si, že ten motor musí pracovat, protože samozřejmě, kdyby ten motor nepracoval, tak ta raketa bude padat se zrychlením G10.
Ale protože ona klesá s menším zrychlením, musí ten motor brzdit a musí brzdit silou 500 N. Dobře, tohle je doopravdy velmi jednoduchá situace, protože používáme nebo počítáme pouze stíhovou silou, která tam je. A teďka si ten příklad ale ještě můžeme trošičku zmodifikovat. Nebudeme mít raketu, ale postavíme si nějaké raketové sáně. No, tady bude nějaký panda do adrenalinových sportů. A samozřejmě pojedeme po nějakém povrchu, to znamená, budeme tam mít nějaký koeficient smykového tření, například 2/10. A otázka je stejná. Jakou silou musí působit ten motor, aby se nám ty sáně rozjížděly se zrychlením, zase necháme těch 5 metrů za sekundu na druhou. No, pořád stejný princip. Potřebujeme identifikovat všechny důležité relevantní síly. No, takže jaké tam budou síly? Tak samozřejmě bude tam síla motoru, tentokrát v horizontálním směru. Tíha, ta tam bude taky, ta je tam vždycky. Kromě tíhy na ty sáně bude působit reakce země, označíme si ji N, a ještě bude působit síla tření. Síla tření má samozřejmě opačný směr než směr rychlosti. Já jsem říkal, že ty sáně se rozjíždějí, to znamená, ty sáně jedou tím směrem doprava. Takže síla tření bude mít opačný směr. Nyní opět sestavíme Newtonovy pohybové rovnice. Nejprve pro vodorovný směr. Ve vodorovném směru máme síla motoru minus síla tření rovná se m krát a. Ve svislém směru máme, že n minus g rovná se 0, protože samozřejmě ve svislém směru se nám to nepohybuje. Vstáváme v soustavu. Co potřebujeme, je vyjádřit sílu tření, ale to bychom měli vědět. Síla tření je F krát N a z téhleté rovnice máme, že N rovná se G. Když to všechno dáme dohromady, dostaneme, že síla motoru rovná se F krát MG plus MA. No, zbytek už je zase jenom matematika. No, takže dostaneme, že v tomto případě ten motor musí táhnout silou nebo působit silou 700 N. Příklad ještě trošičku zkomplikujeme, a sice v tom smyslu, že pořád budeme mít naše raketové sáně, zase tady budeme mít nějakého toho pilota, ale sáně nepojedou po rovině,
ale pojedou nám do kopce. Pořád tam necháme stejné zrychlení. Dáme si tam nějaký pěkný úhel, třeba 30 stupňů. A otázka je pořád stejná. Jakou silou musí působit ten motor těch saní, aby nám ty sáně jeli s tím zrychlením nahoru. Pořád stejný princip. Všimněte si, že se to pořád opakuje. Nic nového tam není. Síly. Dobře, síla motoru, síla tření, tíhová síla, reakce podložky. No, teď se nám to trošičku začíná komplikovat s nějakou tou biometrií, ale ve směru pohybu je to pořád stejné. To znamená, máme síla motoru minus síla tření rovná se m krát a. Trošičku se nám to komplikuje v tom kolmém směru, protože tady máme teda úhel alfa, to znamená, tady je g kosinus alfa, takže v tom, aha, výborně, samozřejmě zapomněli jsme na tuhletu složku, takže tam bude ještě g krát sinus alfa. No, tady je g krát sinus alfa, tahle ta složka. A tady dostáváme, že n minus g krát kosinus alfa rovná se nula. No, takže opět dostáváme soustavu dvou rovnic, ale zase je to o trošičku složitější. Ale postup je stejný. To znamená, tady dostáváme, že n rovná se g krát kosinus alfa. To znamená, síla tření je f krát g krát kosinus alfa. Dosadíme do první rovnice a dostaneme, že síla motoru rovná se ma plus g krát sinus alfa plus f krát g krát kosinus alfa. No a přijde na řadu matematika. Tak, co tam dostaneme? 100 krát 5 plus 10 krát. Sinus 30 stupňů je 1/2. Plus 0,2 krát 10 je 2 a kosinus je odmocněna ze 3/2. Když to ještě trošičku upravíme, tak 10 děleno 2 je 5 plus 5 je 10, takže tam dostáváme 10 plus odmocněna ze 3. Odmocněna ze 3 je asi 1,7, takže dostáváme 100 krát 11,7, což se rovná 1170 newtonů. Znovu opakuju, dobře si promyslete ty principy, které se tady používají. On je to pořád jeden a ten samý princip, ale trošičku se každým tím příkladem se trošičku zesložituje. A pořád je to stejné. Identifikovat síly, zapsat si pohybové rovnice a potom nějaká matematika. No, poslední komplikace, kterou byste mohli udělat, je, že nám ty sáně pojedou dolů.
Takže pořád stejná situace, ale sáně si to upalují. Sáně si to upalují dolů. Naprosto klasický postup. Znázorníme si síla motoru, síla tření, tíha, kolmá složka, složka ve směru pohybu, reakce podložky. A začínáme sestavovat pohybové rovnice. Takže síla motoru plus g krát sinus alfa mají stejný směr, minus síla tření rovná se m krát a n minus g kosinus alfa rovná se 0. Zbytek už je naprosto klasický, to už jsme tady měli. Vypočítáme sílu tření. Dosadíme a vyjádříme sílu motoru. Takže MA plus tření minus složka tíhové síly. No a přijde čas na matematiku. Takže 105 plus 2x odmocněno ze 3 lomeno 2 minus 10x 1 polovina. Vidíte, 10x 1 polovina je 5, 5 minus 5 je 0, dvojky se zkrátí, to znamená, dostáváme, že síla motoru je 100 odmocnin ze 3, to znamená zase asi 1,7 krát 100, to znamená 170 newtonů. Takže vidíte, že i v tomto případě by ten motor musel pomáhat, ty sáně by za těch podmínek, které tady máme, nejeli samospádem s potřebným zrychlením, motor by musel trošku pomáhat, málo, ale musel by pomáhat. Znovu opakuju, tenhle ten příklad je naprosto základní. Pokud pochopíte ty principy, které jsem tady použil několikrát opakovaně, pochopíte základní nebo zvládnete základní použití Newtonových zákonů. Máte na 99% vyhráno s tímto tématem.